Jo, takže tu jsme u tohoto videa, dneska to bude video z GTAčka, moje FPSka nejde zrovna nejlépe, teda v apartmánu ano. Ale hlavně, co jsem vám chtěl říct, je, že tohle bude nová série bláznivé úkoly od fanů. Můžete to mi napsat do popisku, i když pochybuji, že někdo něco napíše. Nicméně doteď to měl Rajky, který je tady se mnou, bohužel mu spadlo GTAčko momentálně. Takže no prostě, no. První úkol je opít se, já už jsem to jednou natáčel, že mi se nepovedl zvuk, já to radši teď kontroluju vůbec, však dáte. Ani máš jíst dole. Za toho můžete slyšet. No jo, funguje všechno. Takže první je opít se, tak se jdu opít. První snímek se nepovedl, tak to natáčím na podruhé. Rajky už vás může pozdravit. Řekni čau do nového videa, já jsem nenatáčel předtím. Čau. Musím jít tohle. Restartovat PS. Ok. Jo, Restartuj PS. tak si restartni GTAčko, to bude stačit. No nic, Rajky nám odešel. Napište mi, kdo zná Dave 05, Davida, jeho kanál David, protože možná by mohl být v příštím videu, pokud byste si odhlasovali, pokud by byl aspoň jeden komentář, protože já bych za to byl dost rád. Takže první úkol je splněn a my jsme úspěšně se opili. Takže já si myslím, že bychom mohli jít k dalšímu úkolu. Takže se uvidíme zase za chvíli a čau. Jo, já jsem tu zpátky, po menším střihu. Někdo volá, tak počkejte chvilku. Jo, já jsem tu zpátky, tady společně s mojí smrtí. Ne, samozřejmě, druhý úkol je udělat glide. Já jsem se na to vybral deadline, protože se mě se tady hodně pohodlně gliduje. Hned vám ukážu proč. Já jsem úplně noob v glidu, jo. Jestli tak trošku zaglidujem, protože prostě můžem, že jo. To budou asi jenom 2 challenge, protože se prostě, já nevím. Já jsem se neviděl, tak jsem si jen tak zapnul GTAčko a rozhodl natočit video, protože už sakra dlouho nevyšlo. Za to se vám moc omlouval. Protože tohle by se měl trošičku, mělo by to být trošičku častěji, kdyby jsem tady v tom vyhozřoval, protože mám mikrofon úplně u huby a kdyby mi nebylo rozumět, tak to protože mám rýmu. Takže víte důvody a nehledejte v tom vědu, protože v tom žádná věda není. Prostě mě baví si jen tak glidovat. Popravdě, kdo umí glidovat, nebo kdo by si zahrál, napište mi, kdo by si tak zahrál GTAčko. Protože můžu si tak zahrát a ne, můžeme i natočit video. Protože jako, proč ne, že jo? Videa jsou fajn. A nemám žádný viral. No ne viral, nemám žádné video, co by mělo víc jak, no řekněme 20 hlédnutí. To je celkem slabý, dost slabý. Jak já to znám, no a mě teď zase někdo volá, tak... Já vám teď ukážu jenom důvod proč se s tímhle tak dobře gliduje. Takže my tady zase budeme mít Rajkyho. Ahoj Rajky. Já to nebudu natáčet. Super, my už jsme u druhé challenge glide. Co? Já už jsem u druhé challenge glide. Ne, já musím dělat glide znova. Jak znova? Že jsme ho nedělali. Že jsme nedělali glide. No, nedělali no. Ok, tak hodíme. První dáme ten ožralý test. Ok? Já už jsem se ožral. A teď my glidujeme. Jako vážně?
Jako vážně. It's a no prank. A vyhrávám, i když si tak glajdu prostě na chill. Hraju to v deadlineu. Hraju to s random týpkem. Protože můžu, že jo. Jinak, kdybyste se divili, že spadnu někdy do vody, tak důvod je brambora. Brzda rovná se brambora. Brzda tady na té motorce. Někdy se to povede, ale někdy ne. Prostě je to brambora, no. Takhle brzdí brambory. Tady překvapíme. Trošku si zahraju deadlineu. Mě by zajímala jedna věc. Jestli by vás zajímaly tady ty videa z různých miniher, protože abych jakože vážně bych nemohl dělat normální lubiny, třeba jakože náhodné blbnutí, protože prostě já mám celkem nevýkonný počítač a mám nevýkonný počítač, jak jinak to říct, že jo. My jsme právě vyhráli, ještě si vítězně zaglajdujeme, tak už ne. Tak prej ne. Takže já nevím, já bych tohle možná ukončil to video, protože jakože, já nevím, je to taková rychlovka. Ne zdonuceně, prostě samozřejmě, že mě to baví, ale já jsem slíbil něco jinou kámošovi a já to prostě musím dodržet, já sliby dodržu. Takže z 10minutovky vše. Já doufám, že se vám video líbilo. A co já? Dejte like, Dejte mu dislike. Ty nám vůbec nehraješ roli. Co? A jde hlavně o to, jako, jde hlavně o to bavit vás. I když se to moc nevede zatím. Ale já chci takových kolem, nevím, buď cíl je teď pade. Pade to já jsem měl před tím měsícem, vole. Za prvé, nejsem vůl, za druhé, OK, proč ne, že jo? Takže já nevím, já bych se třeba tady v loadmanu rozloučil, protože 10minutovka je prostě 10minutovka. A já už natáčím přesně 7 minut. No, tak 7 minut stačí, že jo, do videa. Aspoň se to bude kratší dobu renderovat a vy budete mít 1080p 60 fps. Takže já bych se s vámi rozloučil. Doufám, že se vám video líbilo a čau. Rozluč se s náma, Rajky. Nerozloučím.